Co děláš? Ty psychopate! Vy psychopate, vole! Kurva! Do péče! Ty jsi starý! Jaký starý ty jsi lidé? Tady všechno, vole! Kurva! Do péče! Ty jsi lidé! Zasrana! Zmrdana! Já tě udělám! Ty jsi lidé tlustá! Počkej! Já tě rozkrtím! Já tě rozkrtím! Počkej, vole! Dobře, tak. Tak on tady ještě plave. Co? Plave? Kde se nejde? Ty kurva! Zasrana! Můj rozbraj! Tak už chcípni!